Tu hnedka zpátky. Vás u mýho prvního videa z Call of Duty z Call of Duty Modern Warfare 3 Survival. Jak můžete vidět, tak teďka se mi načítá mapa Underground. Ne žádný Need for Speedy, ale prostě mapa Underground. Sorry za mý výslovnost, já jsem pojmenoval dneska. Protože mě bolí břicho, že jo, takže jsem se ulil ze školy a v podstatě teďka natáčím tohle video místo školy. Zapnu si stopky, protože já mám teďka nový účet. What the fuck? Účet. Kdo by to řekl? Ne, mám nové, prostě, já nevím jak to říct. Shit. Mám prostě nový kanál na YouTubeku a nemůžu najít stopky. Velmi retardovaný mobil. Kde mám stopky? Já to nemám stopky. Nebo taky v kalkulačce jsou stopky, ne? Ne, hodiny vlastně, tam jsou stopky. Hodiny. Hodiny jsou ty stopky. Teď nevím, jak dlouho natáčím, asi 5 minut. Ne, asi tak minutu, takže to spustíme a dáme 12 minutě už konec. Takže to bylo menší, taky kratší. No co, měli byste mě dobře slyšet, takže... Počkejte, já udělám na chvilku menší střih, protože si něco potřebuji ještě zkontrolovat, jestli mi furt ani hraje hlas, jestli mě jde pořádně slyšet, takže jsem tu hnedka zpátky. Když jsem tu zpátky, už by mě mělo být slyšet trochu líp, ale jako ne úplně na 100%, protože mám tady šický mikrofon. Nazdar. Tak tady to bude asi menší problém. Dobrý. Takže jsem tak ze srandy. What the fuck? Neměl tady náhodou každý brokovnici. No nic, takže si vezmu brokovnici. Chtěl jsem říct brokovnicu, ale to by znělo blbě. Jestli jsem brokovnici, já jdem do nich. Hop, jeden kill. Druhý kill. Je to jako šlo v multiplayerku, to bych jim neříkal. Myslím si, že je konec vlny. No. Což asi bude chvilku trvat. Tohle video bude mít ani ne prostě 12 minut nebo 15. Protože nechci, aby se to video ještě k tomu renderovalo třeba 13 hodin. Ne, to si to přeháním asi. Tak třeba 4 hodiny, že jo. To se mi zdá strašně zbytečný. Takže na to čekat, když to skoro žádnou, no spíš skoro vůbec žádnou snadnost mít nebude. Toto video. Tak to budu dělat spíš tak po 15 minutech. Což by to nikomu asi být nemělo, ale... OK. On je vlastně... Je takhle, on už skončil wave. No nevadí, tak pokračujeme. Protože zatím mám jenom nemám na nic v podstatě, jen na náboje. Že se mi opravdu kupovat nechce. Protože nábojů nemám dost, ale nepotřebuju, protože z tohle brokovnice tady nebudu běhat jak šášo. A spíš skara. No nic, takže... Nechápu, jak jsem ho mohl trafit. Dobře. Aha. Máš štěstí, super. Jo, aha, on je tady. Bože, já jsem dneska levej. Aha. Pojď, pojď. Nazdar. Taky nazdar. Musím to podopapat nazdar. Takže máme další wave, kompletní. Máme 5000. Takže jdem si koupit skara. A nějakou tu... jak se tomu říká? To přečtem. Nějakou tu mechanickou pistol, takže si nepekovíme si toho skara. Bez vylepšení, protože tak se mi nejvíc líbí. A mechanickou pistol si koupíme asi tohle. Když to taky nejbrám. Tohle není moc hezká zbraň, ale tohle je nádherná, to nevadí. Jdem na to. Takže... Když máme proti sobě psy. Jo, tady nejsou ještě psy. Jo, dobrý. Když si díval, že
že by to bylo na easy a už tady jsou před bombama. Nevím, kde pak chceš pojistku. Tady. Dobrý. Tohle zbraní myslím, že hrál i Flygun. Jako multiplayer, ale já hraju survival. Protože multiplayer kolika moc nebaví. A když tak asi z toho ty Modern Warfare jedničky. Protože trojka se mi moc tomu multiplayeru nelíbí. A ty novější. Dobrý. Doufám, že neslyšíte, jak mačkám tu myš. Dobrý. Jo, on ještě poslední. Zdar. Takže, teď nevím, jestli v pátý vlně budou vrtulníky, myslím, že proti mě. Tak. Možná bych si mohl jít něco koupit. Ale nevím co. Mám nápad, tak až bude Juggernaut, tak si budu koupit Rhino Shield. Ne, Riot Shield. Ne, Riot Shield. Bože. Prostě hroší štít, no. Ne jakože hroší, ale prostě jako policisté. Ty nepostřený štíty. Tak to si vezmu, budu tím mlátit toho Juggernauta. Pro ty méně ne, nebudu říkat méně chytré, pro ty, co nehráli ještě nikdy Kalolutko, tak Juggernaut je prostě obrněný chlap, kterým je prostě, nevím jak to říct, takový tank. No a jeho musíte zabít, že jo? Nebo on zabije vás, představivě. Tak. Nazdar. Jsem si chtěl již říct nazdar, ale neřek. Doufám, že další střihy dělat nemusím, protože zrovna renderování se jima srdce. No. Takže nemám ani intro, protože já jsem se s tím moc ještě nezahrál, ale jakoby, že je to prostě první video, tak na co mít ještě intro, když to skoro nikdo nesleduje, že jo? Teď nevím, jestli i Vedry má to intro vůbec. No nic, tak pokračujem. Tady jsem měl, počkat. Tady jsem měl zrovna 120 FPS, což jsem nepochopil, teď mám 70. Mně se zde strašně zdá, že mi to nejde plynule, a on to jede plynule, protože mám 60 FPS. Nebo taky zvyklý, nebo jsem taky zvyklý, že přitom nemluvím. A nejsem nervózní. Dobrý. Bože. Dobrý. Taky kilnu. Pojďme za mnou, že jo? Ne, oni tady, ale jen 36. No jasně. Kolik kulek? 3. Jednou mohl střílet po dávkách. Ale na to kašlu. Dobrý. Zkusíme ještě tyhle. Zde už jsem to zkoušel, ale... No nic, takže teďka budou asi vrtulníky. Takže si asi koupíme nějakou lepší zbraň. Tak jsem dělal asi obrovskou chybu, no ale no co. Takže dáme další wave. Zagebíme se tady. A počkáme dokud spadní. No jasně. Já jsem chybu asi neudělal. Ale jak vrtulníky strašně moc berou. Teď nepochopím, proč jsem hodil flashbang. No nic. Vidíte? Ani nevím, kde ten vrtulník pořádně je. Fajn. Dobrý. No. Dobrý. Teď pořádně nevím, přímo na zásobní. Dobře, takže 1-0. Tak to moc těžký teda není. Vrtulník na nás kouká. U nás asi sejmot nemůže, protože já ho taky sejmot nemůžu, takže... No, takže už si zničil dní, takže nazdar. Nebudem přebíjet, protože si dobujeme náboje a to nám ohlazí přebije. Takže vezmu si skara a jdeme na to. Další wave. Už natáčím asi 10 minut. Nevím, protože já mám
jsem se zase stopnul stopky, až někde už mám jenom 8 minut, jsem tam. A já nechci, aby to mělo díl, takže to někde v 9. waveu prostě stopnu. A ještě to může dát na 2 díly. Protože... Já jsem taky tím po tento, protože jsem si taky udělal, jak jsem dělal na začátku ten střih. Tak taky tím... Aha, oni jsou ještě za mnou. Je to všechno světlo, Oni oběhá. Obíhá, takhle, ne oběhá. Dobrý. Takže první kill. Okay, double. Dobrý. Hop, kuchnem. What the fuck? Tak headshot. Teď se randy. Dobrý. No nic, přebět si nebudem, protože je zbytečný. Teď mám ještě kulák a to mám přestaná, protože v podstatě bych si akorát prostě kradl peníze sám sobě. Ještě 2 vlny a bude 10. vlna a bude Juggernaut proti mně. No, já se jenom bojím, že to budu muset dát na 2 díly. Takže to někde musím... Dobrý. Já teď nevím, jestli může mít každý v podstatě. To nějak zkusím. Já jsem to dřív, když jsem ještě natáčel za jiný kanál na YouTubeku, tak jsem měl 15 minut a pak jsem se nějak přenastavil, nebo požádal spíš o to YouTubeko, ať mi to prodloužej. A oni mi to pak prodloužili, takže... No... To má návod tohle. Nebudem se krýt, protože to je zbytečný. Takže zatím tyhle mají malý damage. Dobrý. Už si musím přebít. Nic. Teď bude mít 9. vlnu. Jaký ty tady prostě, tak já mám myš, jak tam ukazuju. Tak tam to jsou wavy, že jo, co jsou vlny. No, už mám 11 minut podle všeho. Nevím. Nepomůžeme toho pejska, co za nám běhá. Tady. Já tam ještě udělám nějaký střih. Ale což je si pochybuju, protože to je zase renderování na potěš něčeho, takhle. Dobrý. To co je? Dobrý. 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 Jdem skara. Budeme dělat s karem. Dobrý. No, že bychom byli tady. Taky nevypadá špatně. Tam já si těším, že hodí takovou držku. Dobrý. To je fajn. Dobrý. Dobrý. Jasně. Možná. Bojňák přetu. Venku začalo sněžit, jak koukám z okna. Počkejte, já si kouknu. A jo, začalo sněžit. Teda začalo sněžit, je tam nasněženo takhle spíš. No nic, takže dáme poslední vlnu a já to típnu. Takže zabijem toho Juggernauta a mizíme. Nebo spíš mizím. No, druhý part asi z tohohle nebude, protože mě v podstatě asi zabije. Já se zmu, já si jdu koupit Riot Shield, ale nejprve do něj vystřím celý zásobník. Když tam hodím nějaký flashbang. Nazdar. Vidíte tady ten obrněný. Tak. A prostě mě bude nahánět a na něj budu cestou střílet, dokud nejdu pro ten štít. Takže raz, první zásobník. Jsi kde? Takže budu
budu střílet jako no. A nebo víte co, já si neběhnu rovnou už pro ten štít a naběhnem do něj, protože to je ztráta času. Jsem ty granáty hodil úplně někam do... Já ho zabil? Já ho zabil? Já ho zabil? Tak tohle je totální překvapení, protože nechápu, jak jsem mohl zabít. No nic, takže... Budu se to končit, protože... No to je jedno, prostě to ukončím a... Takže v příštím videu to bude asi lolko, anebo vovko, to ještě nevím. A nebo zase možná kolodutko, ještě nevím, jak je to bude bavit, no nic, takže já mizím. Takže čabas.